Všechny vás srdečně zdravím a vítám vás, dámy a pánové, u druhého závodu tady ze čtvrtý sezóny ze hry MXGP 2021. Jak už jsem avizoval minule v tom předešlém díle, tak nás čeká samozřejmě velká cena Velké Británie, už tradičně na velice slavné trati Metre Basin. Tady je to vždycky takový ošemetný a to samozřejmě tím, že tady to počasí, který tady vládne, občas tady ve Velké Británii je hodně takový nevypočitatelný a nedá se vůbec předpovídat, jak to tady prostě bude s počasí. Máme takový ty jistoty, že třeba v Turecku je vždycky sluníčko, v Itálii taky, Španělsko, to je taky jistota, ale tady ve Velké Británii to nikdy jistota úplně toho počasí není. No a konec konců, jak vidíte tady, tak v prvním závodě nám to sluníčko svítit teda bude, což je dobrý. Takže z prvního závodu jsme tak trošku jako v pohodě, svítit sluníčko nám bude, takže bude sucho, no a do druhého závodu se musíme nechat překvapit, protože tam opět to počasí může být úplně jiný. No a pojďme se podívat na to, jak to dopadlo na minulém závodě a celkově pro tuhle tu čtvrtou sezónu. Jak už jsem říkal, tak zatím máme odjetý jenom jeden závod a to závod v Rusku v Orionoku. Takže tak, jak to dopadlo Orionoku, tak to tak vypadá i do druhé velké ceny. Vede Alessandro Lupino, celkem počtem bodů 47, 45 bodů, druhý místo Antonio Caroli, třetí místo Roman Faber 36, 33 bodů Tim Geisser, pátý místo Jeffrey Herring 32 a tak dále, jak to vidíte sami pro nás devátý místo a 24 bodů. Takže to je průběžný pořadí a taky rovněž výsledky po první odjetý velké ceně. No dámy a pánové, já si myslím, že už nám nezbývá nic jiného, než už se pustit do samotného závodu. Dost dobře víte, Metre Basin, první zatáčka doleva, takže tady je to hodně takový, jak bych to specifikoval. Dá se říct, že všichni to tam prostě chtějí dát, všichni tam chtějí být. Jak ta zatáčka je dlouhá, tak tam všichni najedou velice rychle, ale je tam hodně pádů a to velký ale taky znamená to, že je to taky velký rychlosti ta zatáčka, takže tam prostě pozor, už se nám to několikrát vymstilo, že není dobrý se tam spát, takže já se tomu zkusím teďka vyvarovat a možná. No a ten hošo by to možná mohlo být. No uvidíme, necháme se překvapit. Takže dáme a panové, první závod, velká cena Velké Británie, je tady Metre Basin, držte palce, sluníčko nám svítí, což je v pohodě, bláto nám tady moc nejde, jak už víme, takže mohlo by to být lepší než Rusku, doufáme, že teda bude. Tak jo, jdeme na to. Startujeme vedle Brenta Fandolinka a Valentina Gailodat, oba dva jezdci na Yamaze, no už bylo startujeme a panové, jdeme na to. Ivo Monticelli, tady jak jsem říkal, tady hodně zvenku, tady ty jezdci se samozřejmě nechají vyvíjí zven, teď se tady nebourá do Prada, ale výjíždíme tam kolem toho čtvrtého místa, konec konců teď jsme na druhém místě těsně za tovární Hondou, to je Michelle Evans, dámy a panové z Austrálie, pro tento rok je to tovární jezdec Kawasaki, ale víme dost dobře a taky to vidíte i tady vy sami, že pro rok 2021 to byl tovární jezdec Hondy. No a jsme na prvním místě, ale nechme se nějak jako unáhli, nechme se nějak jako prostě uchlácholit. Tady ta chyba může přijít velice rychle a už jsme taky tomu několikrát byli svědky, že prostě jsem tu chybu udělal a rázem jsem o to první místo přišel. Tady je potřeba si udržet tu vnitřní stopu a je to dobře, víme taky už z předešlých ročníků, přece jsme tady už jeli třikrát, tady jedeme teďka po čtvrtý v tady hře. Konec konců, takže je to už pro nás taková velká zkušenost tady a musím říct, že některé chyby jsem se tady tenkrát hodně vyčítal, tak pojďme to napravit. Náskok nemáme moc vysoký, ale to si myslím, že by se ještě třeba mohlo jako trochu změnit, protože pokud tady já stihnu zajet ty první dvě kola, tak by to do té top 5 mohlo být, ale to by jsem si přál strašně moc a taky strašně moc předbíhám. Ale je to taky moje přání. Tady poznáte ty talí zatáčky, my už jednu máme za sebou, ale ta druhá nás bude teprve čekat. Ta je velice těžká, jsou tam v ní takový hrboly, takový velice vyjatý, těžký kole, takže tam na to pozor. Ta zatáčka přijde právě teď a já se tam chci varovat nějakému tomu vyjetí úplně až na venek. To jsou přesně ty hrboly, o kterých jsem mluvil. A na venek se mi ne. No! Chtěl jsem tam vjet trošku z navnitřek a na venek se mi to tam podařilo docela obstaně a rychle projezd, takže jsme. Tak jako trochu v bezpečí, za náma už vidíme tovární Hondu, ale to je jezdec ten druhý právě, týmový kolega Michelle Evanse a to Tim Geisser ze Slovinska. No ale vy, podívejte se na to, my jsme to první kolo udrželi, na tom prvním místě se zdá a tohle to jsme nezačali vůbec, ale vůbec špatně, tak uvidíme teda nakonec, tady ty zatáčky mají hodně tendenci vás vyvážet ven. První kolo máme za sebou, tak super, jdeme do dalšího kola, zdá to aspoň tak podobně jako to kolo číslo 1 a jako vypadá to dobře, taky to musím. Jako, teď se mi, nepodařilo se mi to, co jsem přesně chtěl, já jsem se tam nechal hodně tam vyvíjí zven díky těm roletám, které tam jsou.
mě tam hodně rozházeli do strany a tu otáčku jsem přetáhl, ale nevadí, třetí místo super, tak uvidíme, jestli chytneme ještě Febra s Geistrem, tam je veliký souboj o to první místo, teď se tady nevešel ani jeden z těch jezdců do zatáčky. A já jsem tam toho vnitřku využil, tady to taky chce samozřejmě udržet ten vnitřek, nechce to nikam pospíchat, extra plašit, víme dost dobře, že pod tlakem dělám velké chyby, takže druhé místo je taky super. A dost dobře víme, že jak vždycky pospíchám dopředu, jak vždycky plaším, tak skoro po každý přijdou ty chyby, takže tomu já se snažím tady vyvarovat. Tak hezky jsem teďka tady trefil vnitřek, takže super, už stíháme tovární kávu v rukách Romana Febreho z Francie. Za náma, no desky tak jako sedu, jestli se tam nějaký ten náskok udělal, ale bohužel se ještě neudělal. Teďka tady trochu menší chyba, ale teď přijímej souboj s Febrem, ten mě tam hodně vytlačil do strany, pojďte se na to, viděli jste to. Je se ten velice silný, tvrdý tady defenzivní manévr od Febreho, no tak to byla velká podpásovka tady od něho a díky tomu stále vede, stále drží své první místo. Tak, času jmenovej pršela, takže jdeme parovat za promentu, budeme vyžít do posledních dvou kol, jak už s oblibou říkám, teď se mi ta táčka nepodařila vykroužit moc dobře a malinko jsme na Febra ztratili. Tak zpátky od tempa, teďka mi hodně teda Febr cuknul, musím říct, že tam zvolil nešťastně tu vnější stranu, která není vůbec rychlá a když vy udržíte tam hezký vnitřek jako já právě teď, tak nějaký čas tam získáte. Teďka tam taky nedal vnitře, takže jsme se mohli přiblížit, pokud mi to trefíme, jsme to trefili, takže to je taky dobrý. Teď tam Febr vymetá ty vnějšky, které opravdu tady nejsou, my tady bejzen rychlí a díky tomu my jsme ho docvakli. Tak co, zkusím mu tam teďka dát, zase tvrdě, ale výborně, držíme to, pojďme to udržet. Tady musím ani udržet ten vnitřek a do posledních dvou kol budeme vidět na prvním místě, no tak to je super, to je fantazie, dámy a pánové, poslední dvě kola, držte palce, ať to vyjde. Tohle by bylo opravdu hodně super, hodně fajn, ale nechci tady fakt jako, jak jsem říkal, předčasně jásat, protože už několikrát se mi to vymstilo a tohle to je prostě zkušenost, kterou já tady mám a která je na zaplacení, že pořád musím makat, až do konce to prostě musím držet, do konce musím prostě makat a doufat, že to udržím. Tak tady zase vnitřek, tak nějak jako jakž takž dopržuju ty otáčky, no, snažím se opravdu ty vnitřky se tady držet, protože se mi to tady třeba nepodařilo, tak rychle z toho pryč, ta už je Team Geister číslo 243, ale já jsem toho teďka udržel, že to první místo, takže to je dobrý, stále to nějak jako držím zuby nechty, jak si říká, po každý nějak ten útok já odpálím, nebo si vrátím svoje první místo zpátky, což se nestává úplně tak často, dost dobře víme z předešlých zkušeností, že jakmile se soupeři před nás dostanou, tak máme docela problémy dotahovat a předjet, takže tady zatím se to tak jako úplně nestává a já jsem dokázal odrazit několik útoků a dokonce i předjet zpátky na první místo a to jezdce číslo 3 z Kawasaki Romana Febreho, takže super, super. Teďka tady jeden z těch tvrdších dopadů, hodně tam kopl na předek, ale i to jsem já dokázal nějak ustát. Tady si opět udržet ty vnitřky, to je prostě klíčový, to je prostě podstatný, že tady Bazin prostě musí téct ty vnitřky, jak jste v koncích a jinak vám to tam vaši soupeři prostě dají. S tím se musíte tady spokojit a s tím musíte počítat, že ty vnitřky jsou prostě tady taková alfa omega, jak se říká, tak tady taky udržím vnitřek. O, co to tady zatočil moc, ale dobrý, držíme, stále to držíme. Paráda, paráda. Už teďka malinko země tryská nervozita, protože za pár momentů budeme vyžít do posledního kola a my jsme blízko vítězství, no tak ale ještě je potřeba zajet to poslední kolo, ještě jedno celé kolo, který bude hodně náročný, hodně těžký pro mě, ale jsme tomu opravdu blízko, jsme tomu blíž než třeba v Rusku, to určitě jo a já si myslím, že tady dobrý tempo se nastalo v tom prvním závodě. I kdyby to prostě nemělo vít, tak se musím pochválit, protože tady ten závod je z mojí strany zatím teda zajetý velice, velice dobře. Tak jdeme na to, Team Geister padá z druhého místa, takže díky tomu se nám tam otevřel trochu jako náskok. Jsem to tady hodně přepál, ale dobrý, měli jsme nějaký ten náskok, takže to jsme si mohli dovolit takovou menší chybičku, ale už by to nechtělo určitě chybovat na těch vnitřkách, to určitě ne. Tak pojďme do toho, tady to chce opět taky držet. Držet tady z kopce a dobrzy to tady do té koleje, která se mi nepodařila, rychle zpátky, která se mi nepodařila trefit, už mi tam okuse. Číslo 77, to je Alessandro Lupino. Je takový menší blok pás z mojí strany a ztrácím své první místo, ztrácím, ale máme ještě nějaký ten čas, tam už ho potom okuse Lupina, to je Roman Febr. Je to hodně těžké na tu lezeckou obtížnost, hodně těžký to je za mě teda. Musím říct, že musím hodně dřít, abych to tady nějak jako držel a dotáhnul. Potažmo předjel.
tak tady to bylo hodně náročný, to bylo hodně náročný a prostě chybička se tam nějak jako ukázala, objevila. Jsem tam do té otáčky byl až moc rychlej, ale jak jsem říkal, tak se tak i děje. Tady se to prostě nevyplácí, nedržet ty nitřky, to ani náhodou. Jsem tady nebyl úplně moc dobře rozjetý, ale zase máme takový lehčí náskok, tak to je dobrý. To vypadá si mě, tady je jedna z těch táhlých zatáček, které jsou velice obtížné, hodně těžké. Pokud to otevřete moc, tak ztrácíte, pokud to zavřete, tak taky ztrácíte moc, tady nějaká prostě alternativu zvolit je hodně těžký, hodně náročný. Tak pojďte na to, ta dvojice už mi odjíždí malinko, tam už za to hodně vzali a už mi tam ta dvojice odjela, Lupino a Febr, mám tím na mysli, abyste byli v obraze, tak stále se tam nic nezměnilo a Lupino vede, Febr je druhej. Šepík Rider moje maličkost na třetím místě. To je taky hodně takový jako orolety, díry a tam je tovární KTMka, už jsem tam viděl Red Bull, Oranžáru takzvaně. Tam to vypadá na Kairoliho, možná i Herlings tam taky vykukuje ven. Tady to na první místo už nedopadne a doufujeme, že aspoň na tu trojku, jo? To vypadá velice slibně a tady se nám vyplatilo to, že jsme dělali málo chyb a drželi jsme tu špičku. Když si to pohlídám už na tom výjezdu, tak dáme a panové, vítězí Lupino, gratulace do KTMky soukromí a taky gratulace do Venroy van Geben Yamahy, protože my jsme obsadili třetí místo a získali jsme krásných 20 bodů, tak to si myslím, že je super a že to slibuje veliký příslib do druhého závodu, který nás čeká za momentu, protože pokud to já udržím, pokud nastavím dobrý tempo a pokud se mi podaří nějak ten start, protože tam budeme startovat ze třetí příčky, tak by to mohlo být na nějaký ty dobrý body. Pojďme to zhrnout, jak to dopadlo pro tady ten první závod. Jak jsem říkal, tak vyhrál Alessandro Lupino, druhý Romain Febvre, třetí místo pro nás, čtvrtý Jeffrey Herlings a top 5 zavřel Antonio Caroli, takže nakonec ta tovární KTMka to byl Herlings. No a co počasí do druhého závodu? Počasí bude pořád dobrý, pořád stejný, tak jako v tom prvním závodě sluníčko nám tady bude svítit, takže vypadá to, že jsme se tady vyhnuli pro tuhle tu velkou, co Velký Británie v této sezóně dešti kompletně teda a vypadá to, dost dobře víme, že to počasí se může v průběhu závodu změnit, ale doufejme, že se tak nestane, protože dost dobře víme a vidíme, že start bude na suchu. Pojďme se podívat na to, jak to vypadá z toho třetího místa. Tak to je pěkný výhled, co vy na to? To je pěkný výhled, takhle hezky vedle Lupina a Febreho z trojky, krásně zleva, tak no, to vypadá o moc líp, než teda ten start u toho prvního závodu. Jsme startovali úplně samozřejmě z posledního místa z pravé strany. Takže dáme a pánové, závod číslo 2 je Velká Británie, je to tady, držte palce, to vyjde aspoň tak podobně jako v tom prvním závodě, no a já se budu snažit udělat všechno pro to, aby to třeba možná bylo i lepší. Tak jo, jdeme na to. Tak, Herlings a Febr, to je společnost tady po startu vedle nás, dáme a pane, padla brana 10. Tak ten start to není vůbec špatný. Uvidíme, jak tam udržím ten vnitřek, to bude hodně klíčový, hodně důležitý, protože spoustu jezdců, jak jsem říkal, tak jsem nechá vyvíz ven, vypadá to na whole shot, tak je to tam. Takže super, super, máme to tam. Krásně teďka, hezky z úvodu, pozor na to, tady na to zadní kolo. Hezky z úvodu jsme tam dali whole shot a držíme první místo takhle. Hezky po startu, tak jak jsem říkal, tak se tak nestalo a přichází první chybička a propad na šestý místo, já jsem na tu otáčku hodně uzavřel, tady vidíme Lupina, tam vidíme Evance, pojďme se tam rychle mezi ně dostat a je tady další pád, tak pane, co se to děje, co se to dáme a pánové děje, tam v souboji s Evancem jsem bohužel upadl a propad jsem se až na 11. místo, no tak tohleto začalo dobře, ale zatím to teda ten průběh toho prvního kola nezačíná úplně dobře, ten začátek, jak jsem říkal, ten start byl dobrý, ale ten potom ty další momenty, ty další zatáčky, ten další moment už byl potom pro mě hodně těžký. Tak, šestý místo, sedmý místo, teďka tady soupeříme vedle Herlingse, před náma je vítěz prvního závodu a to Alessandro Lupino. Tady opět zase ty hrboly, ty díry, které tady jsou, tady umělá inteligence to hodně otvírá. Tu zatáčku, mohl bych to taky zkusit, ale mám pocit, že by se mi tam mohl někdo vecpat potom. Jsem tady úplně neproskočil ty rolety dobře. Taky takový hodně těžký technický prvek, který tady na trati je. Mě tady ta zatáčka úplně moc nevyšla, tak jsem se nechal trochu víc ven, ale dobrý. Sedmý místo, stále máme nějaký ten kontakt, tady to taky bude hodně klíčový, v dalších kolech samozřejmě. Jak ta trať už je rozbitá z toho předešlého závodu, tak pochopitelně to žití, to bytí tady na té trati je hodně obtížný, no, tam vidíme před sebou teďka souboj o šestý místo, Lupino versus Herlings, tak velice zajímavý souboj, teďka tam Lupino zvolil tu vnější stopu.
Zatím jsme nějak jako nedotáhli, vypadá to, že tady ten závod bude hodně ovlivněný tím úvodem. Těma prvníma zatáčkama, 7. místo to je takový náš standard, ta top 10, to tak jako už k nám jako patří, se dá říct, takže není to nic, čeho by byl překvapený, ale ani nenadšený, tak tam už je Glen Coldehove číslo 259 za náma, tovární Yamaha. Coldehove taky už docela dlouhý roky je u tovární Yamahy. Nějaký 3-4 roky už to určitě budou, když se tady ten Yozemes zdrží. Tovární specifikaci, kde mi to tady koplo, teď mě to tady koplo a už se tam přede mě málem dostal. Antonio Caroli, tak vypadá to, že rozbitá trať z prvního závodu nám dělá problémy tady ve druhém závodě, protože teď jsem tady zaznamenal zase propad. Na 9. místo se před ním dostal jak Caroli, tak i zmiňovaný Glen Coldehove. A tady to nevěstí samozřejmě vůbec nic dobrýho, tohle to je špatný pro nás, pro naši situaci. Vidíte to, že už to pole se lehce roztahalo, teď se to tam snažím Coldehovovi dát na ten vnitřek, ale podívejte se na to, jak je tady ten Yozemec neodbitný ve svých defenzivních stopách a veliký problém mám s tím ho předjet. Tak, už nám vypršel času míra, za pár momentů budeme vidět do posledních dvou kol. Je tady takový ten velice těžký, dlouhý troják, jak můžete vidět, i na 4 pade je to docela problém skočit. Vždycky si tam musím pohlídat ten velice tvrdý dopad, který tam tady ten troják nabízí. Zase rolety, zase tady ta taková hodně prudká otáčka, doufám, že mi teďka na těch roletách vyjde a vyšlo. Takže super. No ale 9. místo, no. Jsem trochu zklamaný, jsem trochu zaskočený z 9, protože jsem si to psal samozřejmě daleko lepší, ale jak jsem říkal, tak hodně to ovlivnili ty první zatáčky, ani ne tolik ten start, ten whole shot, to bylo výborný, ale potom ty zatáčky, tam přišel pád, chyba a další chyba a tak trochu mě to tady odsunulo na 9. místo, no. Tak nějak už jsem tady jako zamčený, cítím, že už se nepohnu ani tam, ani zpátky, jak se říká Jorge Prado tam protěl poslední dvě kola, takže to je lídr zatím teda tady druhého závodu, vidím, jak to dopadne. Tovární KTMka zatím teda drží první místo. Ale tam šlo vidět, že i Lupino na tom není úplně dobře. Že i Lupino byl trochu víc vzadu, vítěz prvního závodu, taky se mu úplně tak nedaří. A Lupino tam byl kolem toho 5. místa, pokud si to vybavuju dobře. Takže taky žádná slava od tady toho Itala se tam úplně nekonala. Tak poslední kolej pro nás. No, pojďme to vlastně udržet, tuto 10, nějaký slušný bodíky to budou, máme 20 bodů z první rozjížky, tak to je dobrý. Někdy získáme 20 bodů z obou dvou rozjíštěk, tak tady máme 20 bodů jenom z jedný. Kdyby tomu ještě připadly nějakých 10-11 bodů, tak nebylo by to vůbec špatný. Zase tady opět chyba v koleji. Máme lehký náskok, ale podívejte se na to, jak tam ten Coldehove už odjel. Tam už je to podle mě nechytatelný za nás. Teda pokud tam Glen Coldehove neudělá nějakou tu chybu, tak si myslím, že už to asi nechytneme. Tam už to nečapneme a Glen Coldehove si myslím, že si může odfrknout, protože my to tady netrefujeme. Ani teď jsem netrefil dobře kolej. A opět se tam objevila nějaká ta časová ztráta, kterou jsme tam teďka znamenali. Tam jsme mohli vidět pát, tam je za náma další tovární Yamaha. Tam to byl Jeremy Seaver ze Švýcarska, číslo VSA1, tým mají kolega Glena Coldehova, takže ten tam spadl na 10. místě a vypadá to, že to udržel, taky měl za sebou docela náskok, takže tam Seaver nepřišel o nic, zkrátka. Tak, teď opět. Michel Evans spadá ze 7. místa, ale bohužel to je tak velký náskok, že to se nás prostě netýká. Tady ten pát, ten nás nějak jako neovlivní, ten nám nějak nepomůže. Spíš mi přijde, že mě Seaver dojíždí pomaličku. Já ztrácím malinko dech, mi přijde a Coldehove mi odjíždí, Seaver mi se přibližuje. Jsem byl taky v takových menších problémech, ale je dobrý. Je to taky, chce určitě udržet ten vnitřek. No, bůh ví, kde bych byl, kdybych tam neupadl, ale to jsou prostě kdyby, na kdyby se nehraje, jak už říkám, po několikátý a nedá se nic dělat, prostě tam pád byl, chyba tam byla, nebo chyby tam byly, těch chyb tam bylo víc, takže chyby tam byly, nedá se svítit a prostě je to zase další tady ponaučení, další zkušenosti do dalších závodů, do dalších velkých cen. Tak, dámy a pánové, poslední kolo právě teď, takže 9. místo za náma Seaver, před náma Coldehove, takže jsme sevření továrních Yamah, takže to asi taky úplně nevěstí nic dobrýho. Tovární specifikace určitě tady ukáže svůj lepší technický potenciál než naše tady
soukromá Yamaha, jemu Van Geben. O, teďka tady, teď mi to tady hodně vysunulo ven a jsem tam upadl a propadám se za Sivra na 10. místo nakonec teda. Tak pojďte se na to, dejší podmínky jsou tady hodně těžký a ne, nemyslím tím, že by tady pršelo, ale ta trať už je hodně rozrytá, hodně rozvoraná. Tím, jak se tady závodí, jak se tady jedou druhý závody, tak je to hodně složitý, je to hodně náročný se vybrat nějakou tu dobrou čistou stopu. Teď se mi to vymstilo, no. Já se nic dělá. 10. místo, to by bylo nějakých 11 bodů, pokud se nepletu. Že nějak celkově kolem 30. by to tak dopadlo. No a myslím si, že by nám to celkovým pořadí asi pomohlo. To si myslím si, že jo. Že nás zachránila ta první rozjížka za těch 20 bodů. To je slušný nášup pro nás teda. To se musí nechat. A i nějaký ty XPčka do levelu to taky. Myslím si, že přidá slušný. Tak, neskrabuju, nevypuju, nechci nic riskovat samozřejmě. Co skrab, to risk, to potenciální pád pro mě, takže omluvte takovou moji suchou jízdu a jedu opravdu na jistotu. Snažím se v každém závodě urvat co největší počet bodů. Tak pojďme, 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 poslední sektor, poslední porce zatáček nás tady čeká. A tohle to vypadá, že bychom to 10. místo mohli už udržet, to si myslím, že jo. Team Geyser vítězí, tak pojďte, o jaký kus nás tady Team Geyser porazil. Nám přece jenom ještě zbývají nějaký 2-3 zatáčky do konce a Geyser už je v cíli. Nakonec tam porazil tovární KTMku Prada, jak vidno. Tak ještě tady ta zatáčka. Za náma je hodně velká mezera teda, ale opravdu hodně velká. Pojďte do na minimapu. Takže tady můžeme být úplně v klidu, tady už si můžeme lehce vypustit a dámy a pánové, my získáme z druhého závodu tady z Velké Británie 10. místo, tak je to teda o dost horší výsledek než v tom prvním závodě, to se musí nechat, ale jak říkám, nějakých 11 bodů, je to tak, 11 bodů se nám bude hodit a celkově získáváme nějakých 31 bodů. Pojďme se podívat, jak dopadá ten druhý závod, jak jsem říkal, tak ho vyhrá Team Geyser, druhý Jorge Prado, třetí nakonec Alessandro Lupino, tak pojďte na to, je ten Itel, jak to hezky vytáhl na třetí místo, čtvrtý Romain Fèbre a pátý Antonio Cairo, jak jsem říkal, pro nás 10. místo 11 bodů. Pojďme se teďka podívat na to, jak to dopadlo pro tuhle tu velkou cenu, pro nás taky možná 5., 6. místo celkově, co vy na to? Nakonec 7., takže o kousek jsem se netrefil, 7. místo pro nás celkově, 31 bodů, jak jsem říkal, pro tuhle tu velkou cenu, vítězem se stává Alessandro Lupino, 45 bodů, druhý skončil tady ve Velké Británii Romain Fèbre a třetí místo obsadil Team Geyser. Tak, tady máme ještě potvrzení našeho 7. místa. Není to špatně, to desítka. My jsme se posunuli celkovým pořadí o jednu příčku nahoru, pokud si to vybavuju dobře. Máme celkově 8. místo, 55 bodů, no a celkově jde po dvou odjetých velkých cenách. Alessandro Lupino, červená tabulka do dalšího závodu, 92 bodů, docela slušný náskok oproti druhému místu Antonio Cairoliho, 77 bodů a obod má třetí Romain Fèbre na tovární Kawasaki. To je průběžný pořadí po dvou odjetých velkých cenách. No, to byla Velká Británie a my se budeme těšit na další závod, na další díl samozřejmě do Maggiore, do Itálie. Velká cena Itálie nás bude hostit v třetí velký ceně, takže na to se těšte. Velice technická, těžká trať, kde mi to úplně ne, vždycky tak moc šlo, tak uvidíme, jestli se to nezmění právě v dalším díle, v dalším závodě tady Maggiore. Takže má prvé, tohle to je ode mě úplně všechno. Díky moc za vaši pozornost, za vaši přízeň a my se uslyšíme v Itálii naslyšenou příště. Díky moc, mějte se krásně a motokrosu zdar. Ahoj.